Dobrý den, jmenuji se Eva, józe se profesionálně věnuji přes 10 let. Učitelskou akreditaci jsem získala v Anglii, kde jsem si později založila i jogové studio The Yoga Rooms, malá reklama. Yoga se mi stala životním stylem, filozofií a pravděpodobně i celoživotním procesem dalšího studia. V tomto 8hodinovém kurzu, který jsem si pro vás připravila, jeho cílem hlavním je seznámit začátečníka s základními principy jogových pozic, neboli asán. A také zde kladu především důraz na synchronizaci pohybu a dechu. Součástí tohoto kurzu jsou 2 až 3 dechové praktiky, které si můžete potom cvičit doma i sami, a také relaxace. Takže doufám, že si kurz užijete. Hodně štěstí.